V sobotu 19. srpna jsme doprovodili sjezd rodáků v obci Rohy. V Tišnově jsme přibrali zpěváka Jiřího Helána s jeho Hankou a vyrazili směr Vysočina. Po jedné z přestávek si účastníci zaspívali nejen lidovky s cymbálem, ale i taneční melodie. Součástí programu bylo i vystoupení skupiny historického šermu. Celé setkání rodáků zakončila ohnivá show. Už nyní se těšíme na další vystoupení s Jiřím Helánem nebo jinou známou osobností.